Dobrý večer vám všem. Je tady další díl z Risen. A jdeme do posledního... No, poslední hrobky, bych to vyskloňovala správně. Saurianskýho kněžího. který by měl mít u sebe poslední zbraň. A zároveň poslední část zbroje, která patří Ursegorovi, pánovi titánů, který nám patrně asi tu zbroj dá, aby jsme se stali novým pánem titánů, protože jako, sakra, je dobrý být pánem titánů. Pas by měla být vypnutá, ano, pas je vypnutá. Tady to mám naštěstí vymlácený. Mám takový pocit, že jsem to tu vymlátil asi úplně komplet, ale nejsem si úplně jistý. Takže to tady radši ještě projdu, protože nerad bych tady něco nechal. Tady byla ta popelavá bestie. A no, to tady vede, koukám docela dál, takže to zkusíme trošku pročenžovat. Pročenžovat, ježišmarja, co to kecám. Projít. Očekovat jsem chtěl říct. jsem přepracovaný. No nic nevadí. Ale kam vede tohle? Jako to mě docela zajímá. Tady jsem byl. Tady jsem byl, nepochybně. Je to tady prázdné, takže určitě jsem tady byl. Ano, že to přeci jenom nějakou chvilku zpátky, takže si to až tak úplně nepamatuju. Je teda fakt, že některý díly jsem opravdu natáčel doslova na jeden nádech. Protože tahle hra mě opravdu hodně baví. Ale taky občas mezi tím byly docela dobrý mezery, no. Ale to tak prostě bývá. Dobře, jdeme na to. Jdeme dovnitř, do oblastí za bariérou. Ano. Vstříc světlým zítřkům. Proto to tu zhaslo. Tady musí být něco úplně pekelně brutálního, protože jinak by to tu nebylo takhle zatmavený, celý zapečetěný. Ty zazděný dveře, tam magická bariéra, tam je to hlídali Sauriani. Tady ku podivu není nic. Se jako děláte srandu? Jako fakt? Tohle je hodně podezřelé. Kamenný plát, yes. Mimochodem, já jsem, mám 20 bodů, já jsem ještě nikde nebyl. Nebyl nový kruh magie, což už dávno můžu, protože mám moudrost 200, že jo. A... No, stane se. Tady patří jedna soška, ale... Nebude to náhodou tamhleta? Já si myslím, že jo. No tak naštěstí jsem mák, takže mi to docela jako v pohodě. Děkuji, Soško. Já si pamatuju, že jsem to hrál poprvé. Vy jste nevěřili, na jakou dobu já jsem se tady zasek. No málem je teďko znova. Fakt je to už dlouho. Já tady čekám něco úplně brutálního, protože jako to je úplně až neskutečný, že by tady prostě nebylo žádný větší nebezpečí. Co se děje? Jako z tohohle je fakt strach. Děláte srandu. Titánská hůl.
Takhle, moje aktuální titánský kopí má poškození, titánský žezlo má poškození 80, titánská hůl má poškození 70, je trošku slabší, takže ji používat nebudu. Takže našel jsem všechny části zbroje, mám spoustu expů. Já vám ukážu, jak vypadá ta titánská hůl, která sama o sobě je taky hrozně hezká. Jo, ten design je hrozně podobný, ale je to vyloženě hůl jako hůl. Patří to spíš fakt jako mágům. Typem. Já teda používám naprosto... neúplně stylově, tak používám zbraň, kterou by měli mít spíš válečníci řádu. Protože prostě je silnější, jo. Takže... Tak to bylo teda jednodušší, než jsem čekal. A to je jako hodost. Dobře. No, tím líp. Vydáme se tedy do kláštera. To je to taky jinýho, že jo. A určitě půjdu do posledního magického kruhu, nakoupím si nějaký runy, protože už jako můžu. Je mi to sice už teda trošku k ničemu aktuálně, když ještě k tomu je noc. A půjdeme dál, já si myslím, že už půjdeme rovnou za Ursegorem a možná finálka, takže možná to bude opravdu poslední díl. Nejsem si tím úplně jistý, protože ten konec si úplně nepamatuju. Nicméně, v první řadě prostě chci poslední pečeť. Ano, jsem připraven. The fourth seal is the most difficult, but your wisdom is great. Achievement. I stand ready. The channels will open to you. The knowledge will be yours. Kanály se ti otevřou. You have achieved the wisdom of the spirit. No runic seal can bar your path to the runes. Výborně. Tak. To by šlo. Ještě by se tady hodilo... aha, tak tohle nechci. Dáme se, že mi naučí nějakou manu. Ale určitě chci magickou střelu. Já nevím, co chci. Asi jo, magickou střelu. Teach me what you know about the projectile spell. You are harnessing the crystal and the damage you cause is strong. Remember, keep your distance, keep your magical power high, then no one will be able to defeat you. Tak poslední se už asi nestihnu naučit. Zase výbory, 444 ze 444. To je krásné, jsem ještě neviděl. A mrkneme se, co nám tady naučí Abrax, jestli náhodou má nějaký něco, jak pasem na tom za tvarama. Tak obyčejných moc nemám, já si koupím tyhle ty lepší. Tyhle taky moc nemám, taky si koupím ty lepší. Koupím si ještě tyhle z ty lepší a tu těch mám dost, takže to mi stačí. Aktuálně, OK. Konec. A tady si proměním lektvary za tyhle. Ne. Toto jsem chtěl sem a tohle jsem chtěl sem. Tak. V pořádku. Cyruse jsem chtěl. Kde je Cyrus? Tady je Cyrus. Uzavřeme obchod. Inferno. Ten chci. Ten vážně chci. To je luxusní spell, naprosto úplně ultimátně. Jo, tak to je fakt jenom u zlatníku. Ten antimagický krystal, to je šílená škoda. Takže jo, máme Inferno. A mrknem si ještě... Tenhle týpek, jestli náhodou nemá nějaký runy, který by jsem chtěl, a koukám, že nemá. Bohužel, některý kouzla jdou vážně jenom přes svitky. Jenom abyste měli trošku představu. Já to udělám radši tady dole, to bude taková jistotka. Kde je oheň, tady oheň, takže tudy. Rovnou se tam teda vyspím, potom. A abyste měli představu, jestli se teda nepletu, co dělá Inferno.
Počkat, já ho mám. Já mám dvě, já jsem blbec. No to je jedno. Je to úžasný kouzlo. Naprosto úžasný. A já si ho možná asi hodím dokonce do baru. Místo otvírání zámků. Protože to je prostě bomba. To je jedno z mála útočných spelů vůbec. Prostě jako jinak nejsou. A rovno se protnu k sepečný pevnosti, pač to bude prostě rychlejší. Jinak tady aktuálně už nemám fakt co dělat. A zase, teda, výukový body mám, no tak těch 5 many mě už fakt jako nezabije. A mohl bych si hodit rychlost. Protože tady už je to přece jenom trošku dál. A já jdem za Ulsegorem. Který patrně bude asi rád, že jsem našel všechny části jeho starý zbroje. Všechny možné zbraně, včetně kladiva, který... Ale já myslím, že tyhle si mě chtějí taky zabít, nebo ne? Jo, takže chtějí. Eši, to si ze mě děláš srandu. Zapomínáš na to, že jsem mák a tvůj nadřízený. Ale víš co? Eši, sorry, je mi to líto, mrzí mě to, ale prostě jako nedá se svítit. Kdyby jsi se choval jako tak, jak máš, tak by se tohle nestalo. Tak. A tohle si připravíme na ty ostatní. Sledujte to. I'm going to teach you a lesson. Ne, nemáš šanci, hochu. Nemáš nejmenší šanci. Úplně vyřízený. Budu mít manu ještě na jedno? Nemám. Safra, tak jenom trošinku many, já si jenom malinko tady dochlastám. Takový lehký dochlastáníčko. A... Uchu. Co dělám? Snažím se tě zabít? Tady vidíte, co dokáže prostě Inferno. To je tak luxusní kouzlo, já mám hrozně rád. Bohužel není moc šance ho využít. Což je fakt škoda. Protože je fakt dobrý. A dobře, jak jsem se trošku tady pobavil. A Ursigore. You have returned. Do you have the armor? I have it, but it's in pieces. You must reforge the armor. Who can help me do that? Can you? Not I. You must find someone who understands the ancient forms of magic. Reforge the armor and return. Asi vím kdo. Já jsem na ně úplně zapomněl. A tím úplně, myslím, že jsem na ně úplně zapomněl. A já chci na... Na... Sem. Ale aspoň jsem to vymátil a měl jsem tu radost, že jsem mohl použít Inferno. Takový krásný kouzlo. Safiš, to je jako bomba. Jo, taková ta čirá destrukce prostě. Nejlepší na tom je, že prostě ono to působí jakoby instantní damage a pak ještě chvilku overtime. No je to prostě ultimátní. Tak, ahoj Eldriku, ty máš takový šikovný oltář, který by se mi právě asi mohl hodit. I have part of the Titan Lord's armor. Can you repair it? Repair armor? For that you need a smith, not a druid. It's not the metal, it's the magic I need you to help me with. I see. Come with me, and we shall fix this. Já jsem si to myslel. Eldrick je dobrý. A mám pocit, že v příštím
dílu, ne dílu videa, ale v příštím dílu Riznu celkově ve dvojce, tak ho potkáme taky. Here, we can repair the armor here. Well then, give me the pieces. Here is the armor. Good, then let us begin. It is done. That which was divided is one. Here is the armor. Zbroj pána Titánu. Nová úroveň, takže přeci jenom. With the task that lies ahead of you. Jako uznejte, že to vypadá fakt dobře. Takovej plecháč, tě. A tím pádem k tomu dáme i helmu, protože to je prostě úplně ultimátní. K tomu můžu mít i štít, který je ještě lepší. A aby toho nebylo málo, tak tady máme kladivo pána Titánů. Který sám o samo o sobě mi umožní fungovat, jako by jsem se sekerou uměl, akorát se musím trošku naučit timing. Tak jak vidíte, taková menší transformace. A aby toho nebylo úplně málo, tak ještě by to chtělo menší upgrade. Jistě se postřehli, že umím magickou střelu pouze na 9. úrovni z 10. A mám tady 15 bodů. Safra, to by se dalo využít. Nemyslíte? No já jo. Definitivně ano. Takže určitě se to naučím. Prachy na to taky mám. Takže budu naprosto ultramocný magic spelič. A k tomu oplechované, jak úplně nezničitelný. Teach me what you know about the projectile spell. You have truly mastered the powers of this crystal. I can teach you no more. Keep your lessons in your heart and your mind. Budou. Dáme si ještě manu. My magic power. Empty your spirit and form a shell. A shell full of energy. Very good. Děkuji. Takže, magická střela plná. Takže v tuhle chvíli to už musí úplně ultimátní. Jo, vidíte, že už je taková červená, taková dožlutá. A safra, to je prostě mocný. Takhle, teď se nad tím rozplývám. Ale věřte mi, že nebude trvat dlouho a budu neskutečným stylem chcípat. Neskutečným stylem. Protože teoreticky teď už mě čeká ten pravý boss fight, který je opravdu těžký. A je těžký na koordinaci, na uhejbání, na načasování a všechno to, co mi nikdy nešlo. Takže, jep, bude to zajímavý. Bude to hodně zajímavý. Vedla k tomu docela dlouhá cesta, já osobně jsem si ji teda neskutečně užil. Ale ještě není úplně u konce. Tak jdeme za svým kolegou, teď už Ursegorem. A uvidíme co dál. Takže na klasický save. Don't you have anything to do? I need to think. Leave me. Aha, jasně. Takže to je tenhle save a radši ještě mana a znova save. Má cenu s ním kecat, asi jo. I knew you would return, but it is too late now. The gate is closed and the Titan will rise. Step aside. You challenge me, and you are a traitor to your kind. You will move. There is one little fact you overlooked. Without this ocular, you won't even be able to see the Titan.
Then I guess I'll have to take it. You may be wearing Ursigor's armor, but you lack the will to win. You will perish, just like all the others. Mimochodem, ta helma mi sama o sobě umožní Dobře, tak pomím. Fíha, vidíte to? Tak to je masakr. Co to je? Takový kulomet. Tak to je moc. Takováhle síla. Wow. Tak to jsem neviděl. Síla, obratnost, nepotřebuju okulár. Já si nejsem jistý, jestli ten okulár úplně potřebuju. Jako v té helmě bych měl teoreticky ho vidět taky. Když se to můžeme čeknout. Don't you have anything to do? Tak jo, jdeme na to. Já tady dám tu jeho lebku, kde se otevřely vrata, pak si to uložím. Tak. Uložení. Zkusíme se nasadit ten okulár. Tak, zatím rozdíl žádný. Já bych se nechal radši tu helmu teda. Sám za sebe. Jo, takže je vidět i s helmou. Tak dáme, pánové, tohle ohnivě titán. Tak. Aj. Jo, počkat, on dřepěl. Aj, zemřu. Ne, takže k němu nemůžu teda zjevně. OK, tak znova. já jsem zkoušel fakt, co to dělá, protože já už se to opravdu nepamatuju, ten souboj. Vím, že když se objeví symbol na podlaze, tak zmizí, můžu do něj praštit jenom, když klečí a jinak je prostě, je to masakr. Proti tomuhle se můžu bránit. Tak, teď můžu bouchnout. Tak. Chci hlídat symboly. Skok. Aj, to jsem nestihl. Pryč. Hopla. Aj. Hop. Ne. Hop. Už jsem zase nestihl. To bude dlouhý fight. To bude hodně dlouhý fight. Já se to pokusím nestřihat, protože... Já vím, že pak se to časem, jako jsem se to většinou naučil a prostě pak jsem to dal, ale prostě to trvá, no.
Tak, šups, rána. Ten se to většinou vynuluje. Hop. Super. A tak to jsem nestih. Výborně, rána. Oj, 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 podlaha. Podlaha. Super, rána. Výborně. Tak to bylo dobré. Hop, to jsem nestih. Au, au, au. Hop, rána. Super. Já nevím, kde to bliká, kde ne. To je hrozný. Aj. Hop. Výborně. Já to nikdy nestihnu. Výborně, potom bude unavený, takže si klekne. Super. Já se rovnou dopiju. A asi se mi to povedlo, yes! Flame of hope burns bright. Mankind has risen. Tak tohle byl Risen 1. A nečekal jsem, že toho titána zabiju na takhle jakoby malý počet pokusů. Jako já jsem se s ním většinou trápil šíleně dlouho. A to byl ten ohnivý titán, který sídlil na tomto ostrově, na té Faranze. Faranga se jmenuje ten ostrov. To vám tady neřeknu, to vám řeknu až v dalším jakoby díle ve dvojce. Teď už to říct můžu.
Dvojku budu hrát taky, začnu ji nahrávat víceméně brzo, hodně brzo. Buď v řadu hodin nebo dní, každopádně už je na Steamu koupená, stažena, nainstalovaná. A připravená, otestovaná, zapnutá čeština, dialogy a takovýhle věci. Takže vím, že funguje. A je to ten titán, ten ohnivej, který propůjčoval runovou magii. Blbý na tom je, což se teda dovíme relativně záhy, de facto už jakoby v prvních dílech, jakoby Resident 2, tak vlastně runová magie už neexistuje. Jako taková. Protože titán byl stažený do hlubin a věčný oheň, který vlastně byl v tom chrámu, tak už vlastně není zdrojem té moci. Čili mágové ztratili postavení a podobně, ale říkám, to se dovíte fakt v prvních dílech, takže to není žádný spoiler de facto ani. A pokračování bude svým způsobem logický, protože pokud se byl schopný porazit jednoho titána, takže každopádně díky Ursegorovi, tak se vlastně z této postavy stal pán titánů a porazili jsme dokonce Inquisitora. Fakt jsem nečekal, že takhle snadno, jako ta magická střela, že to bude takový kulomet. Prostě to je něco neskutečného. To věděl, tak prostě se vykašlu na veškerou hůl a všechno a prostě hrnu to do toho. A šetřím si body. Takže jo, doufám, že se vám celá epizoda, celá série líbila. Pokud ano, určitě dejte palec nahoru, napište mi to do komentáře. A pokud nemáte, dejte odběr. Takže někdy příště.